den, vítám vás u druhé lekce kurzu Poznáváme PowerPoint. V minulé lekci jsme si ukázali, jak se PowerPoint ovládá, kde co najdeme, že celá prezentace je organizována do snímků, tak dnes si zkusíme už ty snímky třeba vkládat a nějakým způsobem je organizovat. Já jsem si tadyhle vytvořil novou prezentaci na základě nějakého motivu. Postup byl soubor, nový, vybral jsem si nějaký ty motivy a zde třeba ten Austin jsem si zvolil. Ťuknul jsem dvojklik, že? A mám novou prezentaci, tvoříme její obsah od začátku, ale už je nějak naformátována. Tak všimněte si toho prvního snímku, kdy tady jsou právě ty zástupné symboly. Toto je zástupný symbol pro nadpis a zde ještě pro nějaký podnadpis. Poznáme ho podle toho, že má takhle tu tečkovanou hranici okolo sebe. Můžeme poslechnout tu výzvu. Kliknutím vložíte nadpis. Tak tam ťuknu a napíšu třeba moje první prezentace. To samé pod nadpis. Zase můžeme ťuknout a napíšeme třeba své jméno. Rudolf Svátek. Tak všimněte si, že pokud vyplníte, tak tečkování zmizne a už máte opravdu ten nadpis a ne tu výzvu vložte ten nadpis, že? A tak to tvoříme vlastně obsah každého z těch snímků. Takže si vyzkoušíme vložit nový snímek. Nový snímek se vkládá na kartě domů, je tady přímo příkaz nový snímek. Není to tedy na kartě vložení, protože tady jsou příkazy, které vkládají už jednotlivé objekty na ten existující snímek, ale na kartě domů. Nový snímek stačí ťuknout, vloží se nový snímek s nějakým takzvaným rozložením. To znamená, že zase na tom novém snímku jsou nějaké ty zástupné symboly. Jiné koukám, než na tom prvním, že? Je to jinak rozestavěno. Tak je tu opět nějaká výzva. Kliknutím vložíte nadpis. Tak, co bychom třeba v té naší první prezentaci chtěli o sobě říct? Takže moje cíle, třeba co bude cílem této prezentace, že? Tento zástupný symbol je zástupným symbolem pro obsah. A máme 7 typů obsahu, který můžeme vložit. Tak první je obyčejný text, tadyhle kliknutím vložíte text. Potom tabulka, nějaký graf, smart art, čili nějaký ten organizační diagram, obrázek buď to ze souboru, jako třeba fotografie, nebo clip art, připravený nakreslený obrázek od Microsoftu, a videoklip. Na snímek se dá ještě vložit zvuk, ale ten se nevkládá pomocí těchto zástupných symbolů jako obsah. Tak pokud si třeba vyzkoušíme vložit nějaký text, tak stačí zase ťuknout sem, myškou kliknu a vložím nějaký ten text. Předpokládá teda PowerPoint, že to bude text odrážkami, takže ty odrážky už jsou nějak zapnuté, tak moje cíle třeba seznámení, co tam dál napíšeme, vize, přání, vymýšlíme si, je to jedno zatím. Něco jsme si tam takhle naplnili. Opět po kliknutí bokem už tečkování zmizne a můžeme pracovat zase s celým tím snímkem. Když jsme vkládali nový snímek, tak my jsme se mohli rozhodnout, jaké má mít toto rozložení. A to tak, že ukážete na to tlačítko v té spodní části. Nový snímek, rozbalí se nabídka těch různých typů toho takzvaného rozložení. Myšleno rozložení těch zástupných symbolů. Tak například my jsme vložili tento snímek, automaticky se vkládá ten, který je další na řadě, že? Takže nadpis a obsah. Za tím úvodním snímkem je nadpis a obsah. Ale mohli jsme třeba chtít dva obsahy. No tak pak bychom museli rozložit tuto nabídku a zvolit si tento dva obsahy a ťuk. A zase za snímek, který byl označen, se vložil další snímek, kde máme jeden nadpis a dva různé obsahy. Tak bychom mohli třeba říct srovnání, že? Budeme třeba srovnávat něco v té levé polovině s něčím v té pravé polovině. Opět jsou to zástupné objekty, zástupné symboly. Je velmi důležité umět se správně rozhodnout a zvolit si správný způsob nebo správné to rozvržení, vzhledem k tomu, co chceme uvádět na tom snímku.
protože my sice můžeme na každý snímek vkládat své vlastní objekty, ale pokud využijeme těch zástupných symbolů, tak budeme mít velikou výhodu při následném nějakém formátování třeba. No, takhle skládáme různé snímky a teď se můžeme podívat, jak ty snímky můžeme mezi sebou organizovat. Tak zase měli bychom mít větší počet snímků, abychom si to prostě předvedli, tak já si zapnu opět tu prezentaci, kterou jsme jako by minule ukazovali jako už vyplněnou. Jestliže tedy takhle máme nějak za sebou řazené snímky, tak můžeme pracovat v zobrazení řazení snímků. Tak, dejme tomu, že tyto dva snímky mají dáno špatné pořadí. Tento by měl být hned za tímto úvodním snímkem tohoto bloku. Tak můžeme s výhodou právě zobrazit řazení snímků a změnit jejich řazení jednoduchým přetažením myši. Chytnu tento snímek levým myšítkem, stisknu a držím, že? A posunu až sem. Tato čárka mi naznačí, kde se teď tento nový snímek objeví. Pustím a změnili jsme pořadí snímků. Můžeme samozřejmě měnit i jiným způsobem, třeba ťuknu a pravé tlačítko myši. Jestliže řeknu vyjmout, tak je to vlastně, že ho umístím do schránky, že? Vyjmout. Umístím sem na nové umístění pravé tlačítko a vložit. A byla tam ta zkratka u toho myšítka, je tohle, to je ten příkaz pro to vložení. Případně na kartě domů zase máme tlačítko vložit, že? Jak je kdo zvyklý. Nebo můžeme využít klávesové zkratky. Se toto označím. Klávesová zkratka pro vyjmutí je CTRL. Držím klávesu CTRL plus X. Vyjmu. Sem umístím kurzor, zase tady je ta čárka CTRL V. Vložím a mám přesunuto. Je to samozřejmě možné provádět i v případě, že máme zobrazení normální. Ale tady pozor, že když omylem takhle označíte něco na tom snímku samotném a řeknete CTRL X třeba, tak vyjmete jenom ten jeden objekt. Vrátím zpět. Musel bych pracovat zde, přímo v těch snímcích, a tadyhle CTRL X, vyjmout ten snímek, někam umístit kurzor a CTRL V. Takže možná je asi pro přesuny těch snímků lépe využívat tadyhleto zobrazení řazení snímku. Tak snímky můžete nejenom přesouvat, ale i třeba přímo odstraňovat. Například zde tento snímek by mě nezajímal, tak ho můžu normálně odstranit. Buď klávesou delete, nebo pravé tlačítko odstranit snímek. Ačkoliv by možná bylo zajímavější místo přímo odstranění toho snímku ho jenom vypnout ze zobrazení. Když si totiž tu prezentaci spustíme potom, tak tento snímek se třeba nebude ukazovat. Pokud bych o něj požádal, že místo, aby jsme ho smazali, tak ho jenom skryji. Skrýt snímek, ukáže se číslo toho snímku takhle škrtnuté a jakmile spustím tu prezentaci, tak už se konečně ukaž. Začnu promítat, tak tento snímek se přeskočí. To se dá využívat právě v situaci, kdy třeba nějaký snímek teprve tvoříte, ale přitom už ta prezentace existuje a normálně jako pracuje, tak ten snímek, na kterém zrovna pracujete, ten nemusíte promítat tímto způsobem. Tak, další možnost, kterou máme, jsou poznámky. Ke každému tomu snímku si můžete prostě napsat nějakou poznámku, takže spolupráce zatím tvořím skrytý snímek. A tak dále. Že? No a když už se chceme teda na tu prezentaci podívat, něco jsme teda udělali, tak buď klávesa F5 a spustíme tu prezentaci, anebo bychom chtěli od konkrétního snímku spustit tu prezentaci, takže bychom řekli, že chceme spouštět prezentaci z tohoto snímku. Tady na tlačítku nebo na kartě prezentace máte buď to přímo od začátku, nebo z aktuálního snímku. Když spustíte, tak se spustí ten pátý snímek, klepnu na myšku, přeskočí se šestý snímek a už je ten sedmý, že? Obohacení prezentace.
klávesa Escape, že tento snímek se přeskočil, ten se nepromítal. Takže to je organizace snímků, buď to přes zobrazení normální, nebo řazení snímků. To je tedy pro dnešek vše, příště se těším, na shledanou.